Bude to ten Magic Archer nebo ne? Jsem na to moc zvědavej. Otevřem to. Jdeme na to. 100 000 goldů je sice dost, ale já mám 600 000, takže mě to nějaké strany vytrhne a jdeme na to. Super. Uvidíme, co nám padne. Doufám, že ten Magic Archer, jsem na to moc zvědavej. Aspoň jeden tady v tom videu. Clash Royale. Čau lidi, vítejte u dalšího videa, dneska máme na programu spoustu věcí a musíme to stihnout sakra rychle, protože zítra odjíždím na dovolenou a taky kvůli tomu nebudou týden videa, ale toho si nevšímejte, důležitý je, že je video teď a tady a jdeme se na to rovnou vrhnout. Jako první máme v plánu otvíračku spoustu čestek, máme tady legendary čestku v questech, potom tady máme dvě čestky, které jsme zdarma dostali od Supercellu, lightning chest jsem otevíral jenom jednou v životě, a nic extra nepadlo, takže jsem zvědavý, jestli padne dneska něco. Plus jsem hlavně s tou legendary čestkou čekal, až bude oficiální release toho Magic Archera, kterýho doufejme si dneska otevřeme. Potom tady máme ještě klasický clan chestu, 10 z 10. A nakonec si zahrajeme tady tu Modern Royal Challenge. První tu Retro Royal už jsem vyhrál, to bylo opravdu lehký, samozřejmě nejde to prohrát, když je to jenom na crownky, ale tady to už bude na viny a bude se hrát o epic chestu. Což není nic moc, ale samozřejmě zahrajeme si to a uvidíme, jak se nám povede. Tak jo, dost okecávání, jdem se rovnou vrhnout na to. Začneme třeba tou lightning čestkou, jsem na ní strašně zvědavej, jdem na to, uvidíme, co nám padne. 630 goldů, nic moc, Tesla, Battle Ram a dvakrát Giant Skeleton. Tak jo, co bych nejdřív potřeboval? V mým deku, jo, málem bych zapomněl, my dneska musíme dát toho Mega Miniona na max. A tím pádem mám všechny rarky v deku na max. Nebo budu mít. A proto rarky v podstatě nepotřebuju, takže ty nebudu lightningovat, budu lightningovat hlavně epiky. Takže uvidíme, co tam bude. Nepotřebuju Giant Skeletona, trošku si slovím zvuky. Freeze taky nepotřebuju. Peku taky nechci. Balon nechci. Vyčka. A necháme to, strakneme to na poslední pokus epic a bude tam golem, proč ne? Za toho bych si někdy strašně rád zahrál v ranku, ale pod level 6 je to prostě nehratelný. Takže budu se čekat. A zobrazil se nám tady hezký obrázek, otevřeme si rovnou i tu magical chestu. Třeba nám z ní padne ten magic archer, když je to magical chesta, mohl by z ní padnout magic archer, to je docela dobrá logika, ne? Máme tady mortary, skeleton army, to je superový, ale chtěl by to ještě nějaký epiky, uvidíme, co nám padne. 26 krát Giants, to je taky super, protože dostaneme 1200 goldů zdarma, takže proč ne? A je tam legenda, dámy a pánové, je tam legenda, už jsem si to trošku myslel, když padly ty dvě skarmy. A bude to ten Magic Archer nebo ne? Jsem na to moc zvědavej. Otevřem to, prosím, uvidíme, co tam bude. A je to Ice Wizard. No, to taky není nic špatného. Pokud získáme ještě jednoho, tak bude na trojce a moc rád bych ho taky hrál, je to jedna z mých oblíbených legendárek. Bohužel, ale to není Magic Archer, kterýho jsem tolik chtěl. Ale i tak, ta Magical Chesta byla opravdu super, takže díky Supercelle za tu free Magical Chestu. Tak jo. Takže máme tady splněný i druhý obrázek, nebo zobrazil se nám celý. A vím, že tady máme ještě Epic Chestu v shopu, takže to si taky rovnou otevřeme. Třeba nám z toho padne ta Skarma a budeme ji rovnou moc dát taky na max, což by bylo opravdu úžasný. Ale pochybuju, máme tady zatím Guardy, Mirror a poslední kartou bude Baby Drag. Nic z toho extra nepotřebuju, ale proč ne, hodí se to. Takže teďka otevřeme si tu clan chestu, legendary chestku si logicky necháme nakonec. 10x zap, barbaři, všechno už mám na max. No i když nejsi na tom tak špatně jako třeba Pepis, ale hází mi to už občas nějaký ty goldy za ty max karty, za což jsem určitě rád. Potom tady máme gobliny. Hawk Rider, toho mám na donatování a jako epic máme Poison, super, to chci taky někdy hrát, ale chybí mi ještě jeden na level 6, takže až ho seberu někde, tak si ho třeba zahrajem. A jdeme na tu legendary čestku, uvidíme, co nám padne, doufám, že ten Magic Archer, jsem na to moc vydavej, aspoň jeden tady v tom videu. A je to Graveyard. Tak bohužel, Magic Archer nám dneska nepad, ale padnul Graveyard na level 3. Který chci hrát, tady mám dokonce deck, se kterým bych to strašně moc rád hrál.
jsem se ho sestavil, proto jsem byl rád za toho Ice Wizarda a za ten Graveyard jsem rád taky. Pokud někde seženu Lock a ještě Poison na level 6, tak by si třeba někdy mohl zahrát tady ten deck, třeba v ranku. Ale teďka nadešla ta chvíle dát Mega Miniona na level max, což je úžasný a jdeme na to. 100 000 goldů je sice dost, ale já mám 600 000, takže mě to nějaké strany vytrhne a jdeme na to. Super. Takováhle věc se vidí jenom jednou v životě, takže pořádně jsem si to užil a máme 1600 expů a pomaličku se blížíme k tomu levelu 13, ale i tak je to ještě docela daleko, tady těch 50 000 mi trvalo dát asi 3 čtvrtě roku. Takže docela to trvá, ale určitě se tam dostaneme do konce roku 2018, si myslím, že to v pohodě dáme. Tak jo, tady si přepnu na normální deck a jak můžete vidět, mám už teda 5 karet tady v tom decku na max, což je úžasný a s tou skarmou se teda taky hrozně moc blížíme, jenom 9 skarem, což v podstatě jsou 3 requesty, takže 3 týdny a mám 6 karet v mým hlavním decku na max, což je úžasný. Jo. Takže teďka se podíváme ještě na ty questy. Uvidíme, co nám padne po té golčesce, jestli teda se přes ní dostanem. No, tak asi ne, to bych musel ještě otevřít nějaký čestky. Tady nám to hodí 20, ne, tak to splníme, dobrý. Takže uvidíme, co nám padne po golčesce. Rychle to proklikáme, nic extra nepadlo. A padne nám bohužel jenom magical chesta, což není nic moc. Nevadí, tak jo, zahrajeme si tu Modern Royal Challenge. Hlavní výhra, jak už jsem jednou říkal, je Epic Chesta. Když jsem se vás ptal, jestli to mám natočit, tak jste mi říkali jo, ať vám třeba poradím nějaký deck, ale v tom se docela zmýlili. Já vám žádný deck asi neporadím, protože já fakt nevím, co hrát. Ale něco si sestavíme, je tady hlavně hodně těch nových legend, protože Supercell přidal snad nejvíc legend ze všech těch druhů karet. Takže, že jsme dali All Legendary deck, no to asi ne, to bude kravina. A dáme si sem Mega Knighta, ten by mohl být docela OP. Potom tu máme Inferno Draka, ten se bude hodit samozřejmě proti tankům. Darkwing si teďka v metě, takže dáme si ho tam. Já možná to ještě nějak přeštyluju, uvidíme, co tam dáme všechno. Že bych tam dal i Graveyard, to by mohlo být zajímavý. Mega Knight, Graveyard, Poison, no to by mohlo být dobrý. Ne, to bude hodně špatný, si myslím. Takže já uvidím, za kolik to bude mít elixíru a podle toho to ještě tak představím. Něco proti vzduchu, takže Mega Minion se bude hodit. Možná taky Electrovizard a já vidím, že ten deck je za 4,4, to je docela dost. Bude chtít o něco míň. Takhle, 4,1. No to nevím, jestli je úplně dobrý. Víte co, necháme to bejt, zkusíme to jednou tady s tím deckem. Máme tam Lock proti Lockbaitu, Graveyard, Poison, to je docela dobrá kombinace, Inferno Drag proti tankům. Mohlo by to docela jít. A jdeme se vrnout do první bitvy. A snad nám to půjde. Uvidíme. Tak jo, mám Mega Knighta v rotaci, ale necháme ho zatím bejt. Začneme radši Electrovizardem, protože Mega Knight bude hlavně důležitý v obraně. A náš oponent ho hraje taky. Ale my proti němu samozřejmě máme toho Inferno Draka. Nebo z našeho vlastního Mega Knighta. Uvidíme, co bude dělat. On má Magic Archera. Ale dáme mu docela velký damage. Inferno Drag spálí toho Mega Knighta, i když nám asi jumpne na tu věž. Uvidíme, jestli to stihne. Ani to nestih. Tohle bylo super. Možná tady lognu toho Magic Archera. Protože jinak by možná dostřelil na toho našeho Inferno Draka. A zatím to vypadá dost dobře. Máme tady Mega Miniona proti Spiritům a wow. Ty zabili toho Mega Miniona docela rychle. Společně s tím Electrovizardem, ale hlavní věc je, že on stále neví o tom našem Graveyardu, takže s tím ho můžeme překvapit. A taky on neví o našem Mega Knightovi. Toho si nechám v záloze a dáme asi další kombo s tím Electrovizardem a Darkwincem. Možná tady hodíme k tomu ten Graveyard. Uvidíme. Možná jsem měl hodit radši ten Poison, uvidíme, jak tohle z toho vyjde. Skeletoni to docela ničej. A povedlo se. Zabil jsem mu i Magic Archera, takže ten Graveyard se opravdu vyplatil a pokud si teďka dáme pozor, tak v minutě 30 on nebude mít šanci, protože proti jeho Mega Knightovi máme našeho vlastního Mega Knighta a navíc toho Inferno Draka, přes co se rozhodně nedostane. I kdyby měl Goblin Barrel, tak máme ten Lock, takže super. Dovolím si začít i svým Mega Knightem, ale teď si musím dát rozhodně pozor.
má elektrovizárda, který by mohl natropit nějaký ty problémy. Nechápu, proč tornáduje našeho Mega Knighta. Oh, ale teďka ten elektrovizář samozřejmě bude dělat problémy. Protože bude resetovat toho našeho Inferno Draka. Ale tohle by mělo být v pohodě, zničíme mu Mega Knighta, náš Mega Knight mezi tím ničí jeho taverku. A tohle vypadá na GG. Docela jednoduchá hra. Dáme se Mega Knighta do středu. Tornádo mu podle mě vůbec nepomůže. Dáme sem Graveyard. Úplně v pohodě. A podle mě už nemá žádnou šanci tady to vyhrát. Inferno Drak proti Magic Archerovi. Ale vypadá to, že jeho hlavní taverka půjde dolů a první hra a hnedka na tři. Pěkný, takže tady ten deck se docela osvědčil. Třeba vám ho i doporučím, třeba fakt vám nějaký deck poradím. A třeba to bude tenhle. Uvidíme, možná to byla jenom náhoda, samozřejmě byl to první oponent, který je ze všech nejlehčí. A vyzvedneme si tady naší výhru Skeleton Barrel 50x, nic moc. Samozřejmě ty výhry jsou úplně k ničemu, ale Hunter se hodí, toho bych chtěl někdy hrát a pokud se Epic Časty vypadla ta Skarma, tak tohle by bylo opravdu úžasný video. Úžasná kombinace štěstí. Každopádně já už jsem dneska spokojený, padly dvě legendy, takže už to bylo docela šťastlivý. Šťastný. Už ani nevím, co říkám, každopádně jsme v druhé bitvě a vrhneme se na to. Začneme Mega Minionem vzadu. Vím, že se moc nevyplatí začínat jako první, ale prostě to hodlám risknout. A uvidíme, jak se stane přes tohle kombo. Tohle to není úplně nejlepší start. Mohl jsem začít určitě líp. Dáme sem Poison proti Executionerovi a Cannon kartu. Cannon kart by měl zemřít a zůstat na místě. Executioner bohužel ne, protože jeho Poison zabít nemůže. A on je docela velký elixirovýho, děkoukám na to. Dáme sem Electrovizarda a uvidíme, jestli bude stačit. Asi budeme potřebovat ještě lock. Doufejme, že zabije toho Executionera a zapí ho jednoho. Dobrý, docela se to podařilo. Myslím si, že je v elixirový výhodě. Zahrál to docela dobře, mezi tím, co já jsem to zahrál docela špatně. Ale důležitý je, že stále neví o tom našem graveyardu. A to by mohl být pro něj docela velký problém. Já teďka momentálně budu čekat, až něco udělá a pak druhou stranu můžeme rašnout s tím graveyardem. Takže přesně na to jsem čekal, dáme sem ten graveyard, Dark Prince a jedem. Uvidíme, jak to půjde. On byl docela chytrý, to Ice Golema položil, ale bohužel špatně. No bohužel pro něho špatně. A kvůli tomu mu dáme velký damage. A možná zničíme tu taverku. Super, tak jo, tohle se podařilo docela dobře. Chtěl by teďka možná toho Mega Knighta. Miner nám sice dá nějaký ten damage, ale Mega Knight by měl v pohodě zastavit toho Real Ghosta a zapís. Možná pak bude i potom Minerovi. Nevadí, ubral nám sice oponent trošku na obou taverkách, ale my jsme mu ubrali rozhodně víc. Mega Knight mu zničí pec, takže no problémo. Ice Golem mu podle mě moc nepomůže, i když, no odved jeho pozornost. Ale i tak přeměřil se znova na pec a ten Ice Golem podle mě byl úplně zbytečný. Navíc mu teďka zabijeme toho Royal Ghosta. Zadrží na jakou stranu půjde. Já teďka nechci udělat nic hloupýho. Takže prostě jenom dávám karty po jedný, což nevím, jestli úplně chytrý. Možná mrsknu toho Mega Knighta do středu. A pak tam hodíme Graveyard a tohle vypadá, že bude další hra. Docela jednoduchá. I na tři. Mega Knight je stále docela živej. Chtěl jsem říct Dark Prince, mlátil do té hlavní věže, ale umřel. Teďka tady máme spoustu věcí, uvidíme, jestli tohle týpka dokážeme dát na ty tři. On jde s Minerem na naší hlavní taverku, ok. Myslel jsem, že chce dodělat aspoň jednu, ale i to by mu nepomohlo. A je to good game, well played, dobrá hra. A máme dvě výhry. Docela jednoduchý hry zatím. Tady ten deck docela funguje, teď už si docela věřím. A otevřeme si gold chestku, Gemmy, Tesla, Knight, Dark Goblin a jeden Rage. Nic moc nevadí. Aspoň jsme další quest, proč ne? A dostaneme 50 kanonů, což je opět k ničemu, ale plníme tady body do Magical Chest, takže proč ne? Jdeme do třetí bitvy, uvidíme, jestli dneska dohrajeme, já doufám, že jo. Tolik, tak zas málo času zase nemám, abych to nedohrál. A důležitý je, že jsme ve třetí bitvě. A
Uvidíme, čím začneme. Začneme asi Darklincem, proč ne? Bohužel teďka nemám Graveyard. Když možná k němu procycluju. Battlerem proti... Oh, tak to nevím, jestli to zrovna bylo chytrý od něho. Já se možná přeci jenom ten, dám ten Graveyard. On hází tak strašně divný kombinace karet, že to vůbec nechápu. Podle mě mu tohle to rozhodně projde a zničí první taverku. Zahrál to opravdu špatně. Jeden oponent to neumí vůbec hrát zjevně. A naše kombo ho totálně rozdrtilo. Elektrovizárda si můžeme dovolit ignorovat. Aha, přehodil Goblin Gang, takže ne. Dobrý, nedá nám to dokonce žádnej damage a tady ta hra vypadá superově. Mám Mega Knighta, Inferno Draka, uvidíme, co ještě bude hrát. Většina lidí podle mě bude hrát toho Mega Knighta, protože to je snad nejvíc OP karta. A já si tady připravím Darklince znova proti jeho Battleremu. Sice mu teď dáme trošku poison value, ale měl by to být v pohodě. Inferno Drak sice umře, ale udefovali jsme jeho push, jestli se tomu vůbec tak dalo říkat. Jakože podle mě moc ne. Battlerem poison není moc velký push. A nic lepšího nám zatím oponent nepředved. Tak uvidíme, co bude jeho win kondice. Jestli bude mít nějaký ten tank nebo ne. Teď to můžeme lognout. Rozhodoval jsem si mezi Wizardem a Logem, proto mi to tak dlouho trvalo. Máme vzadu Mega Knighta, což možná byla chyba. Teďka má toho Lumberjacka tady, ale i tak měl by se přeměřit na našeho Darklince a měl by to jít respektive v pohodě. A teďka máme Graveyard, o kterém on už ví, ale i tak by to mělo být docela efektivní. Dáme sem Poison proti Betům, proti Battleremu, proti Barbarům, proti všemu. Proti princesce bohužel ne. A ten Mega Knight odešel, takže tohle bylo docela hloupý ode mě. A i tak jsme mu brali dost hodně života. Dáme sem lock proti princesce, doufám, že tam dojede. Dobrý. Tady máme Dark Prince. Uvidíme, jestli bude stačit. Ale měl by, v pohodě. Dobrý. Teďka tady má Battlerem, který nám možná projde, uvidíme. Zatím to bylo je to OK, v pohodě. Udefovali jsme to a tentokrát oponent nepůjde na 3. Nehrál tak špatně, ale na začátku to rozhodně pokazil. Nepochopil jsem ty jeho kroky na začátku a kvůli tomu bude ta hra u konce a vyhrajeme třetí hru v řadě. Super, dneska se nám docela daří. A kolektneme si výhru. Co pak to bude? 20x zapis, proč ne? Sice asi úplně k ničemu, protože na level 7 je už mám, takže můžu hrát v turnamentech a challengech, ale kdybych je měl hrát někde na ledru, tak bych potřeboval je aspoň na level 9, 10, což je momentálně pro mě docela nemožný. Jedna výhra nás dělí od Epic Chesty. Super, tak jo, máme 3 Huntry, super, máme jich 16-20. Dám tady donate, zapis nepotřebuju, fireball teďka sbírám, takže ten donateovat nebudu. A jdem, doufejme do poslední bitvy, uvidíme, jak se nám podaří. A jo. Začneme možná Megaminionem, nebo necháme našeho oponenta zase udělat první krok. To nám dá nějakou tu výhodu. Megaminion by to měl být schopný udefovat. Takže to bude 3 za 3. Proč ne? A hodíme asi Inferno Draka dozadu. Má hnusnýho Executionera, takže pravděpodobně hraje i Tornado. Zkusím dát Mega Knighta tak, aby na něj skočil. Super, přesně to jsem chtěl. Ale má i hnusnýho Inferno Draka. Tohle bude Inferno Drak vs Inferno Drak Battle. Ale on má ještě toho Executionera. Samozřejmě my máme Elektrovizarda proti jeho Inferno Drakovi. A spoustu dalších věcí. A já jsem docela hloupej, teď jsem si to uvědomil. Goblin Barrel je vlastně ve hře od začátku, takže proč jsem si bral lock proti Goblin Barrelu, když vlastně Goblin Barrel tady nikdo mít nemůže. Byl docela hloupý, ale i tak se bude teďka hodit třeba proti tomu Goblin Gangu. Ale taková zajímavá věc, došlo mi to až teďka. A tady to bude docela problémový. Darkwings, uvidíme, jestli bude schopen udefovat toho Mega Knighta. Dostal buff, ale i tak má tam Inferno Draka a tohle vypadá docela špatně, dáme, pánové.
Tohle vypadá velice špatně. Ty Betty mu pomůžou zbavit se našeho Inferno draka. A my Elektrovizarda asi nestihneme včas. Pojď. Dobrý, ještě jsme to nějak zachránili, ale i tak. Vlastně bitva je docela těžká. Zatím má dobrý deck. Řekl bych takovou více hratelnou verzi toho mýho. Flying Machine nám možná teďka dodělá taverku, protože má full HP a 103 HP. Dobrý, myslím si, že jediná šance, jak tohle z toho obrátit, je přes ten graveyard. Takže jdem na to. Jdem to zkusit vyplýtat teďka elixír. Graveyard úplně není nejlíp položený. Dáme sem možná ještě lock. Měl spíš poison. Poison proti Goblin Gangu, pokud by ho položil. A tohle je tak jediná šance na naši záchranu. Uvidíme, jestli to pomůže. Nebo ne. Dáme sem všechno možný. Flying Machine nás ale bohužel rozdrtí. Lock proti Goblin Gangu. Executioner mezi tím doničil naší taverku. A tohle bude, na tohle bude potřebovat ještě jeden graveyard, ale nemyslím si, že nám to náš oponent dovolí. Podle mě nás to nenechá stihnout. Potřebujeme si ten Executioner zaměřit na toho Mega Knighta. Ale i tak, 7 sekund nebude podle mě stačit. Ale těsná hra. A GG, pěkná hra. Oponent hrál líp než my, myslím si, že měl i lepší deck. Uvidíme, možná bych mohl vyřadit ten lock z mýho decku, když... Podíváme se na to, Goblin Barrel tady opravdu není. Takže byla to mě hloupost dát si lock do toho decku, protože Zap by byl asi mnohem použitelnější, takže dáme si sem Zap. A vlastně Zap, další blbost, Zap tam vlastně nemůže být, protože je taky od začátku hry. Takže já už tady melu jednu krávinu přes druhou. A já se podívám na ten deck, co hrál náš oponent. Jestli by se dal nějak okopčit. No, zajímavý deck. Ale podívejme, co to má. Zkusíme to s jeho deckem. Takže co tam má? Flying Machine. Inferno draka tam měl. Měl tam Betty. Když tak si ho trošku zkusíme podle nás. Elektrovizarda nevím, tam měl. Podíváme se na to. Měl tam Executioner Tornado a měl tam Goblin Gang. Takže přenastavíme si to podle našich potřeb. A... Tornado. A ještě toho Executionera. Jo. A ještě něco měl jinak. Co tam mám špatně? Ne, měl to stejně, měl taky lock. No tak proč ne? Podívám se, kolik má trofej ten týpek, co mě porazil. Jestli to bude velká ostuda nebo ne. Není to ostuda, má v podstatě stejně trofej jako já, takže v pohodě. Jo, a zkusíme to teda s jeho deckem. Třeba to vyjde líp, než by to vyšlo normálně. Jdem na to. Tak jo, snad se nám to podaří vyhrát, pokud ne, tak budu velice smutný, protože jsme byli velice blízko. Uvidíme, jestli si platí začít Goblin Gangem. Proč ne? Klidně s ním začneme. Má jeho vlastní Goblin Gang, takže to se nějak vykantruje. I když samozřejmě má pomoc taverky. Si dáme Executionera. Měl by skantrovat i tu banditku. Takže v pohodě. A možná před něj dáme i toho Mega Knighta. Uvidíme. Necháme to radši bejt. Začneme s Mega Knightem nějaký velký push. A přesně teďka se to bude hodit. Fire Spirity sice dají damage Mega Knightovi, ale teď máme i tu Flying Machine. A ten jeho deck by mohl dobře fungovat. Dáme si Betty. A samozřejmě oponent hraje taky Mega Knighta. Tady prostě nikdo nic jiného nehraje. A nikdo ty Betty nemůže zapnout, kromě Elektrovizarda. Jo, a co teď budeme dělat my tady s tím? Dobrý, ještě jsme to nějak defovali, to jsem nečekal. Ale musíme si dát pozor, má Elektrovizarda, který bude nebezpečný. Podle mě jediná šance zase naše je v double elixíru. Protože tam logicky máme dvakrát více elixíru, takže nechci říkat dvakrát větší šanci vyhrát, ale možná, že to tak je. Takže začneme Executionerem vzadu. Má taky Executionera. To se dělá srandu. Momentálně nevím, co hrát. Dám sem toho Mega Knighta. Možná bylo docela nečekaný. A dáme sem lock. Proti všemu.
dobrý. Teďka má toho Electrovizarda nebo Mega Knighta, uvidíme, co se rozhodne hrát. A snad to Inferno Drag stihne, uvidíme. Jop, stih to. Super, bál jsem se, že tam přehodí toho Electrovizarda. Ale toho hodil až teďka. A teďka počkám, až přijde na naší polovinu, pak proti němu hodíme Goblin Gang. A teďka je čas to konečně pushnout. Možná bychom mohli prohodit liney. Ale bojím se toho. Takže radši nebudem dělat nic, hodíme sem lock. Všechno proti jeho Mega Knightovi. A teďka vypadá to, že by nám to mohlo projít, protože jeho Electrovizard bude pryč z jeho rotace. Teďka máme i Flying Machine, má sice Executionera, ale uvidíme, jestli mu to pomůže. Házím tam lock, možná zbytečný, možná ne, uvidíme. Flying Machine je na věži. Dali jsme teďka docela velký damage, i když Fire Spirit mu docela pomohli. Dáme Mega Knighta proti Ghostovi. Má zase ale teďka toho hnusného Electrovizarda a samozřejmě i Mega Knighta společně s ním. A pokusíme se ho nějak udefovat. Uvidíme. Dobrý, Electrovizard je mrtvej. Hodím sem i lock pro jistotu. Flying Machine, teď jsem docela agresivní a uvidíme, jestli to vyplatí. Flying Machine asi zemře, bohužel. Jeden hit, ani to. A zatím nám oponent vůbec nic neubral, až teď jsem si toho všim. A teď kvůli lagu nám ubere bandita, bohužel. To docela smutný. A tak co se dá dělat? Teďka můžem poprvé snad tornádo za celou tu hru. A rozhodně se vyplatilo. Já jsem teďka hrám Goblin Gang, Flying Machine, všechno možný. A pokusím si ho taverku dodělat. 188 HP, 54. Super, dokázali jsme to. Sice dvě prohry, ale vyhráli jsme to. Good game, well played. A máme tu epic chestu, vyhráli jsme challenge. Super, geniální, úžasný. Fakt ten jeho deck byl dobrý. Porazil nás s ním, i když nemyslím si, že ten můj byl taky špatný. Dalo se to s ním vyhrát, ale jeho deck byl asi přeci jenom lepší. Každopádně vyhráli jsme to, klekneme si tu epic chestu, klon, není nic moc, Hunter, to je super, za to jsem rád, X-Bow, a co bude poslední kartou? Bowler, no tak proč ne. Sice ho teďka budu mít dát na level 6, i když to jsem vlastně mohl. No, nevadí, nebudeme o tom tady vykládat a otevřem si i tu další čestku, i když tam má strašně málo karet, takže pravděpodobně nic extra nepadne, Spear Goblini a 3x hok na donaty. Tak jo, splnili jsme tady tu challenge, splnili jsme vše, co jsem chtěl, dali jsme tam Mega Miniona na max, otevřeli jsme spoustu čestek, já jsem rád, že jsem stihl tady to video natočit předtím, než odjedu na tu dovolenou a já jsem rád, že jste se dívali až do konce. Pokud ano, hoďte dolů like, můžete dát dole odběr a uvidíme se, až přijedu z té dovolený a snad natočím nějaký vstupový video. Takže zatím, čus.